korupční trubači před vchodem do Ostravského krevního centra vítali desítky lidí, kteří sem přišli 14. června darovat krev. Jan Beneš s přítelkyní tu byli už podruhé. Protože nikdy nevíte, že jo, kdo může tu krev potřebovat, třeba to bude někdo z vašich blízkých, a i kdyby to nebyl někdo z blízkých, tak někomu to pomůže, takže ten pocit je k nezaplacení asi. No. Dneska tady je velký den, slavíme Světový den dárců a to se dělá jednou za rok a prostě to děláme tak nějak pěkněji. Dárcům se snažíme tímto způsobem poděkovat, takže tady máme spoustu firem, spoustu dárků, máme tombolu, v které máme spoustu cen pro dárce. Ke Světovému dni darovalo krev ve fakultní nemocnici Ostrava 135 lidí, 118 jich odevzdalo i krevní plazmu. Darovat krev je velice jednoduché, měl by mít dárce 18 let nejméně, měl by mít nejméně 50 kilo, měl by být zdrav, je spousta nařízení od tak nějak oddálení toho odběru, tak to je potom o individuálním přístupu, takže si zeptá, jestli může, nemůže. Měl by mít dodržet dietu, měl by dodržet pitný režim, prostě mít dobrou náladu a rozhodnout se, že chce někomu pomoct a přijít. Samotný odběr trvá maximálně 12 minut. Celá procedura v krevním centru nejdéle hodinu a půl. Kateřina Blašková z Ostravy ji absolvovala už po 41. A co by vzkázala lidem, kteří by rádi darovali krev, ale zatím se k tomu neodhodlali? Tak vzhledem k tomu, že já se bojím pokaždé, když jdu, tak ale překonám se, takže určitě je dobré, když se překonají a když jsou zdraví, tak ať určitě jdou, že je to prospěšné a mají z toho určitě nebo budou mít z toho dobrý pocit. Aktuálně v Ostravské fakultní nemocnici potřebují nejvíce univerzální skupinu 0-. Přivítají tu ale každého. Léto je pro nás takové nejdramatičtější období, bych řekla, protože je hodně úrazu a začíná to už od května a trvá to někdy možná až do konce srpna a právě potřebujeme ty dárce tak nějak, aby intenzivně, ti, kteří už dlouho nepřišli, tak klidně až přijdou. Budeme moc rádi.